Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Michaela a Vlasta Černí. Michaela a Vlasta Černí jsou kuriózní dvojice v jednom. Paní Šichtařová, to budete koukat, jak těm je... jak těm jsou zvyklosti jedno. Protože proti těm jste ultrakonzervativní. A Michaela a Vlasta Černí jsou manželé, partneři... Manželé. Manželé, muž a žena. Ano. Ale nedodržují tenhle ten zlozvyk, že muž se obléká jinak než žena. Lépe řečeno, vaše volba byla, tak vy jste zůstala jaksi žena, tak jak je zvykem, ale pan Michal si to jaksi... Nebo pan Vlasta, vy jste Vlasta. To je komplikovaný s tím. Vy jste Vlasta, tak já myslím, že vy jste Vlasta, a on je Michal. Vy jste Michal a on je Vlasta. Můžu vám říkat Alexi pracovně. Ale zajímavé je, že vy jste se tak už poznali, že jo? Můžu ještě začít. No vy můžete začít. Pane Kraus, my jsme vám přinesli kytku. Děkuju moc krát. Protože jak nejsme úplně tradiční, ano. Tak není tradiční, aby muž dostával kytku. Ne, to máte pravdu, já jsem čekal, jestli někdy od někoho dostanu a konečně, konečně jsem se dočkal. Tak vám děkuju moc krát. Já si dám takhle semhle, děkuju moc. Moc mě těší. Ne, tak se omlouvám, že jsem tady pomrskal ty jména, to já pomrskám i lidem, co se oblíkají rozdílně, ale tady máte ode mě pití. Ne, ale ono to vlastně, vy už jste se poznali tak, že proč se jmenete Vlasta, to tak zavádí. Tak neříkejte Vlasta, říkejte Vlastimil. Vlastimil, no, zkusím to. Ne, tak já jsem blbej na jména, já se za to omlouvám. Ne, na to bych se ptal maminky, ale to já... No to je pravda, no ne, že... Že na to vlastně neumím odpovědět, proč se jmenuju Vlasta. Ale vy už jste se tak poznali, že na první rande vlastně Vlastimil přišel takhle oblečený, že jo? Vlasta přišel s nalakovanýma nechtama, ale v pánském oblečení. V pánském oblečení. Jo, jenom měl jenom nechty. To stačilo. Ale pánský oblečení. A postupně... To stačilo na to, abych jí dostatečně vyděsil. Jo. Aby mě vyřadila ze slosování. Vyřadila, ona vás vyřadila z losování? Opravdu? No, tak vemte, že přijdete na rande, píšete si, vidíte fotku, pěkný kluk, přijdete na to rande a tam sedí ten pěkný kluk a takhle má ty růžový nechty a takhle dělá. No a tak ono, upřímně řečeno, vlastně to extempore je od vás, že jo? Protože paní Michaela je jaksi úplně... korektní, jak bychom řekli dneska možná, ale vy jste takový jaksi extravagantní. A druhá věc je, vy tak jdete i do práce teda? Podle toho, jak se mi chce, ale jo, no. Jo? Jo, no. No ne, ale co, a tak co vás tomu vedlo v oblíkace jako žena vlastně? Protože vy jste chvíle mají podobně v oblečený, koukou. No. A tak třeba malý výběr v té pánské modě. Malej výběr? Jo. No jo. Tak se podívejte do těch obchodňáků. Já to nenávidím, i ten, co tam je, mně přijde velký. No, ale tak ty tři patra dámská moda a pak je dole někde v suterénu pánská. No, já tak, vím, tak no. Tak je menší výběr. No to je, to máte pravdu, no. Ale vy, vlastně to v oblečení pro vás je nějak důležitý, nebo jste si říkal, proč bych si to jako neužil? No, je to pro mě vlastně takový výraz svobody, že si můžu dělat, co chci. No to jo. No, a já jsem si vlastně řekl, že ten život mám jenom jeden pokus, nemůžu ho nikdy už jako... Nebo to není pochyb, no to nemusíte obhajovat, no to jo. Je skutečně vaše. No dobře, ale to k tomu vedlo, takže jsem si řekl, tak já si vlastně budu dělat, co chci. Ale na druhou stranu, a někdy to může způsobit komplikaci, ne? A řekl bych tak, že víc mezi mužema, než mezi ženama, ne? Tak někdy jsou ty situace úsměvný, no. Třeba komplikace je, že když jste na záchodě... Jo, tam to nemám vyjasněný. A mejete si ruce. Kam jdete? No na pánský, ale mejete si ruce.
A tak dost často se stane, že se otevřou dveře, teď tam letí ten chlap, když mě uvidí, tak zase uteče ven, zaboukne ty dveře, protože se lekne, že jo, koukne na toho paňáčka a říká, je, můžu? Jo, jasně. Je to ještě víc zvořilej. Já bych, co děláte, paní? Je teda pravda, že obočím ještě někdo neutrh. Ani na tom záchodě. A prosím vás, ale vy jste měli předtím nějaký vztahy? Ano. Ano. A z nich máte nějaký děti? Máme dohromady 4 děti. Máte dohromady 4 děti? Jsou tady. Jsou tady. Jsou tady. Kde jsou pak tady? Jsou? Támhle. Támhle. No, tak máme dneska prvnou první řadu jenom dětma tady. Tak vás zdravím. No, tak to jsou vaše děti z předchozích vztahů. No, tak to máte teda o dobrodružství taky postaráno. Vidíte, paní Šichtařová, co všechno se může přihodit? No, to mě ještě čeká, až budou mít děti vnoučata. Tak když bude mít každý z nich 7, tak 49 vnoučat. To bude mazec. No, mazec to. Potom budete dělat, že je poznáváte, to je všechno. To je jako, když dostanete mateřskou školu na starosti. No, to. Ale... No ne, ale tak mě říkali, že vy máte rád ty oblečení, že byste nám nějaký předved? Jo, my jsme se ji donesli, tady máme tady nachystaný, takže... Jo, máme tady ukázat paravan, no tak ano. On nám někdo prý postaví ten paravan. Ne, se chtěl říct, paní Vlasto, seďte. Já se neplatím. Ale ovlácem se. Já postavím paravan. Mě to totiž zajímá samozřejmě, protože jsou lidi, kteří si měnějí pohlaví, nebo se vnímají jako jiný pohlaví. O vás je zajímavý, že vy se jaksi považujete za muže teda, ale chodíte v dámském oblečení. To takových mužů moc asi není. Tak já si nemyslím, že Vlasta se považuje za muže, ne, ale že je muž. To já nevím, já do toho nechci jako... Tak já jsem vám to, já jsem vám to chtěla vysvětlit. Průsem, se dneska spletete v pohlaví a udělají z vás hele tohle. To já jsem v tom opatrný, že jo. Ne. Čili vy jste muž jako oficiálně. No, můj. Minimálně dneska. Je to na vaši zodpovědnost. No tak, máme jít se. Promiňte, ne, my tam spolu můžeme mluvit, ono to bude nižší než jasně vy. A vy se tam můžete zatím převlíknout. Jasně. No nevím, já bych to nemohl, no. Já bych si připadal jako v kostýmu. A prosím vás, co ty podpatky, to vám nedělá problém? Dělá. A bolí z toho nohy. Bolej jako prase, no. Já to mám v jedné komedii, to je utrpení. Vy to máte v jedné komedii? No. Jo. Ale ne takovýhle jehly, já tam mám takovýhle a jsem z toho vždycky úplně grogy. A vlastně... A taky, vás taky nebolej nohy? Já s tím taky mám problém, taky? Já to taky nerada nosím. A já myslím, že to je svinstvo. No, na takových jehlách, jako tady pán nebo paní mají, na tom bych asi ani ty schody nevyšla. Markéto, dávejte si bacha, jo. Tak já jsem řekla korektně, že jo, pán nebo no, paní, já vím, ať si každý vybere. Tak prosím vás, vy si budete brát co? Když jdem večer na ples. A když jdete na ples. Tak jdeme ve velký večerní. Ve velký večerní. No, tak... Nebo na koncert? Na Filharmonii. Na Filharmonii. Nebo do La Scaly. Nebo do La Scaly. A vy máte jako takhle machrovinky, jo? No, trošku se natočte takhle, no. No tak velká večerní, to je pozoruhodný. Je teda pravda, že nakonec, když si to na sebe vezmete, tak to zase takový jako šok není. Ale možná je to tím, že už jsem si za tu chvíli zvyknul. To si ale většinou zvyknou všichni. Že jo? No. No a stane se vám někde, že mají někdo připomínky nějaký společenský, nebo že mají pocit, že ten dress code není dodržený? Ne, to ne. Ne, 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 ale no, spíš je to lepší, protože za prvý si nás úplně všude pamatujou, to tak je. To, to jako... věřím. No. Přijedem po roce do Vídně, do cukrárny a pán říká, je, vy jste se tady... Jo, vám říká. Vy jste taková evropská dvojice. No tak cestujeme hodně, takže jako máme s tím zkušenosti, no a pak je to teda samozřejmě někdy je to úsměvný, no. Tak někdy jsou úsměvný ty setkání, tak my jsme to i někdy už
říkali v nějakém rozhovoru, tak třeba jde maminka s malou holčičkou, ta holčička na mě kouká a říká, tak bezelstně dětsky, že jo, říká, je, mami, ten pán vypadá jako naše babička. To je pro babičku strašná zpráva. Tak takhle jsem se na to nedíval. No jo, tak to je pravda. Já myslím, že to je unikátní, co vy musíte zažívat v rámci těch reakcí někdy. A jsou vůči vám někdy agresivní někdo, nebo... Málo kdy. Málo kdy. Tak to je dobrá zpráva. Málo kdy. Tak jak jsem říkal, nikdo nám to obočí nenatrhnul ještě. Zatím. Málo točíte. Málo točíme asi v seriálech teda. No. Ne, tak ono je to... Nebo vy víte o někomu, kdo to taky takhle uplatňuje, nebo... Tak my jsme měli takový kuriózní příběh s farářem. Naším. My jsme se brali v kostele. Vy jste se brali v kostele, jo? No jo. To musel být velmi liberální farář. Byl, no. Ne. Stále je teda. Stále jo. Je. Jaká církev, prosím? Pastoral Brothers znáte? Pastoral Brothers, ne, to byla asi týden nová, ne? Ne, církev jsou evangelíci. Jsou to evangelíci, aha, ale jestli to znáte Pastoral Brothers, neznáte je? Mladí dva evangelíci knězi. Tak neznáte? Jeden z nás, nás oddával, ale to vlastně jsme nechtěli povídat. No. Ale když jsme šli, jsme ho viděli v kostele, říkali jsme tak, tohle je ten člověk, který by se nám, tady by se nám líbila ta svatba, tady by se nám líbil ten obřad a když teda skončil mše, tak jsme šli za ním a je pravda, že to byla mše, která začínala Prague Pride, že Prague Pride začíná vždycky mší, tak jsme se byli podívat a teď to skončilo a šli jsme za panem farářem a jsme říkali, že bychom rádi si oddává, že bychom rádi si tam vzali a on říkal, jo, jo, to není problém, povídej. To vy takhle přidáváte slovo. No jo, no jo. No máme na střídačku. Ne, takže my jsme vlastně se s ním bavili a říkali jsme, no ale že máme nějaký jako drobný minely. A on říká, a tak jsem s nima. No, tak jsme říkali, tak Míše je rozvedená. On říkal, to nevadí. Říkali, tak to je dobrý. Pak jsme říkali, dobře, ale není křtěna. A on říkal, tak to taky nevadí. No, byl to farář, jo? Byl jo, to farář. Jo. Aspoň doufáme. Ale tak... Víra je víra. Jasně, zapsaný to je, tak. No a pak jsme teda jako říkali, dobře, tak jestli by nás mohl oddat. A on říká, no, že by nám mohl požehnat, ale že budeme muset jít na úřad, nejdřív udělat ten vlastně ten sňatek na úřadu. A my jsme říkali jako, jestli to nejde udělat rovnou v tom kostele. A on tak jako koukal na mě a říká, a no, my nemůžeme dělat ty registrované partnerství. My to ještě neumíme. A já jsem říkal, a Míša mu říká, no ale my jsme muž a žena. Jsi s nevšim nebo co? A on tak na mě kouká a říká, aha, takže vy jste teda ještě jako před. A Míša na něj kouká a říká, no já doufám, že žádný po nebude. No, tak pak teda jako říkal, že nás může oddat, takže svatba byla v kostele. Když se to vysvětlilo takhle. Takhle, no. A měli jsme oba dva teda svatební šaty. Stejný. Kdybyste se chtěli zeptat. Bílým, jo. Bílým, no jasně. Takže tam pak byl zase problém soustředit se, kde je nevěsta. Úplně ne. Nevěsty byly dvě vlastně. Připadal. Ne, já jsem vždycky nevěsta, ne. A prosím vás, ještě jsem se chtěl zeptat, paní Michalo, a co ženy, tak oni můžou mít k tomu poznámky, nebo teď už ne, ale dřív, když jste se... Jak vy jste dlouho spolu? 3 roky. Já čekal, že řeknete 3 týdny, to by byla katastrofa. 3 roky. No ne, na začátku k tomu ženy asi měly nějaký poznatky, ne? Vaše kolegyně, přítelkyně nebo tak. No, v jakém smyslu myslíte? Jakože Vlasta má šaty? No, že má šaty, no, ne, to že má trošku jiný šaty, než je zvykem. Už nikdo neměl to. Já jsem hned po tom prvním rande jsem obvolala všechny kamarádky, s jakým fríkem jsem se potkala, kdo se to chce seznámit. Jste jim popsala. Jsem jim popsala, jak to je šílený. My holky sdílíme všechno, že jo? Takže já jsem to hned jako tu zkušenost novou, která mě zaskočila, tak jsem... A na to jste?
Za pár týdnů přišla. Za rok jsem, některým jsem zapomněla mezi tím zatelefonovat a pak jsem je za rok pozvala na svatbu. Tak s pak, tím že... fríkem. Jo. Michaela Vlasta Černík. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.